Čau, teď je tady Michal a Zakir. Čau tě. A vítáme vás u prvního dílu této nové série, ale není to zase tak úplně nová série, protože už jednou na mém kanále byla. A co je to za série? Barcode mapu budeme stavit. Jo, už naši druhou, tenkrát mapu jsme stavili skoro už před 2 lety. Vlastně na jaře 2015 to bylo. Tak jo, čeho si pouštím stopky, tuhle mapu jsme začali, tady to vidíte. Čili dneska máme čtvrtek, 23. února, teďka je, jsou 4 hodiny odpoledne, tak stopky běží. A I don't have OP, my friend. I can change fucking time. Počkej, tak já tam stopky nemám, tak vydrž. Tak zatím řekni, jak ti to má bude štít mit. Takže prvně jsem se robil z těchto bokov, potom další bych se robil tak, jako se postupuje, jenom jako v Minecraftě, jak se vlávuje, takže prvně jsem byla z dřev, potom ďalšia kobol a takto Iron D a možno by sa zakomponovali aj tie boky z toho podmorského chrámu. Ja to sú tyhle ty zelený. Sám celkem líbí ty sea lanterny, sú celkem pěkný. No. Tak jo, ale bude to asi formou jako poslední, čili to bylo, že to začátku jako by nějaký úvod. Pak bude po většinu videa timelapse a ke konci asi nějaký zakončení, kde třeba ukážeme nebo si něco povíme k tomu, co jsme udělali. Tak jo, čili. Taky chceš tomu ještě něco říct? Ne. Co tě ještě na to zeptám, jak byste teda zhruba chtěl mít dlouhý kolik cirka místností? Takhle od tady na začátku. 10? Co co? Ale pamatuji si, kolik měla ta poslední naše, co jsme stavili ta první? 3, 4. No, ten počet, no. Tak jo, čili my se teďka s vámi pro tuto chvíli loučíme. Já zapnu timelapse, vy si užijte hudbu, užijte si timelapse a zase po timelapse se uslyšíme, tak jo, čili za momentík. Čus. Taky řekni čus. Čus. Thank you.
Thank you.
Tak lidi. Máme telefony amerikánské nekomunikantné. To už je opakovat asi 20 minut. Ne. Telefony komunikačné amerikánské. Z 49, co ten timer zběžel, tak jo. No, jinak tak viděli jste, co jsme tady všechno dělali, jak ke konci, za který se portnul do výšky 2000, tam tu spadl dolů a podrazil se až do 124 na mraky, blázen. No já na mraky ne, lebo jo, já mám jednak vypnuté, kvůli shaderom, keď mám, a jinak mám na mraky. Clouds, takže na snouku, takže je mám vysoko. Oh. Tak jo, ale více... Doufám, že se nám timer zlíbil, stihli jsme toho celkem hodně, postavili jsme vlastně začátek, pravidla a první parkour místnost, tak... No. A ta parkour místnost bude těžší. Dáme těžší ještě. No dobře, to potom taky budeme skákat, jo? No a? No ano, aby si teďka nedal něco, na čem potom strávíš 3 čtvrtě hodiny a budeš nadávat. Tak tebe nám zase bož 4x4 boky, uvidíš. Tak jo, a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.